Ahoj, pokud v práci sedíš a potřebuješ si protáhnout záda, tak tohle bude něco pro tebe. Máme ukotvená chodidla, paty jsou pod koleny, určitě sedíš na pevné židli. Nedělej tady to protažení na nějaké otočné kolečkové židli. Jo, pozor na to. Sedací hrboly jsou ukotvené, jako by provrtávaly židli, kde, jak zjistíš sedací hrboly, jenom si sklop pánev, překlop se dopředu, dozadu, jsou tam kosti, na kterých chceme sedět. Temeno hlavy vytáhneme nahoru do stropu, ramena jsou do široka. Tak a pojď si jenom kulatě pomalinku dolů, sedací hrboly zůstávají ukotvené a vracíme zpátky nahoru. Pojď si třeba 5krát takhle jenom zarolovat kousy línek dolů, po druhé, srovnáme zase zpátky nahoru, po třetí, hlava je v prodloužení páteře, nespadne nám tam nikam. Ruce můžou jít po stehnech, anebo můžou jít klidně jenom takhle podél těla. Mně přijde, že když jdou ty ruce po těch nohách, takže tě to trošku vede do toho pohybu plynulého. Ale dej si ruce kam potřebuješ. Srovnáme nahoře a jdeme ramena do široka. Opatrně, pokud tam máš opěrky, já je tady mám taky, takže opatrně, tak. Jedna ruka zůstane na stehně a jdeme do úklonu na jednu stranu. Nadechni se co nejvíc do té opačné strany, do toho hrudníku. Žebra jsou tam takhle slepený. Představ si, že se chceš do nich nadechnout a ty žebra chceš takhle roztáhnout. Klidně, pokud to pro tebe bude jednodušší pro nasměrování, tak si tam dej tu opačnou ruku a dýchej do ní. Rameno od ucha, pozor, dýchej. Vrátíme zpátky. Druhá strana. Takže buď se odtlačuješ od stehna, nádech navedeš sama do té strany, nebo si tam dáme dlaň, ruku a dýcháme do těch prstů. Protáhni, prodýchej. Pozor, zase rameno od ucha. Vrátíme zpátky. Jdeme do většího protažení. Úklon čistě do strany. Teď se stočíme k opačnému stehnu. Obě dlaně jsou na stehnu. Odtláčíme se od toho stehna, ale prsa se chtějí kouknout až do strany, jako bychom chtěli jít temenem hlavy dolů za stehno, dolů do země. Dýchej. Ramena do široka, vrátíme zpátky, druhá strana, úklon čistě do strany, dlaně na stehna, ramena do široka, stáčíme hrudník a temeno hlavy až dolů, jakoby za to stehno. Sedací hrboly zůstávají ukotvené. Prodýchej, zase chceš se nadechnout sem dozadu. Chceme tam vytvořit prostor. Nádech, výdech, vrátíme zpátky úklon, vrátíme zpátky nahoru. Srovnáme se, pojď i pažema. Velký kroužek. Pořád sedíme, ruce jsou zkrácení někde vepředu, takže potřebujeme i s těma pažema cvičit, pracovat. Nádech, výdech. Tak, teď už tady není žádná kontrola, žádná opora, ale sedací hrboly pořád zůstávají ukotvené. Nádech, výdech. A můžeme tady vlastně tak trošku tančit. Srovnáme na střed a jdeme znova dolů kulatě. Nádech, výdech, sedací hrboly ukotvené a vytáhneme nahoru. Nádech, výdech, dýchej si plynule. A teď půjdeme úplně dolů. Úplně dolů, pokud zvládneš. Samozřejmě to, co je pro tebe příjemný. Hrudník jde až dolů na stehna. Vyvěsíme tělo dolů. Teď lehce odlepíme i ty sedací hrboly od židličky. A vyvěsíme tělo úplně dolů. Hrudník leží na stehnech. Dýchej. Pomalu se vrátíme na ty sedací hrboly, ukotvíme je. A napřímíme, vytáhneme celé tělo nahoru. Ramena zůstávají do široka, temeno hlavy nahoru do stropu, spodní žebra dolů, pozor, ať tam nemáme až moc vystrčený hrudník dopředu. Nádech do široka a ideálně dozadu. Navnímej si, jak jsou na tom tvá záda teď. Já věřím, že si trošku ulevili. Další 5minutovka je za náma.
Já se těším příště. Měj se moc hezky.